od zechcej. Jo, to se povedlo. Ne, pojďme bránit. Jeden vůz, ale to byste se musel zeptat, jestli vás nemohl s tebou. No. Ne, tam asi tak hodinku budou posunovat. No, někdy jdi, jo. A nevíte, alebo je možné potom skupit normálně chodit z Braníka na, nevím, na Vršovice alebo na Hostivař nějaké bežné vlaky? Jo, jo, obyčejně. Do Vršovicí, můj máte, znovu do Vršovic to. Normální vlak tady chodí. Jo, jezdí z Braníka do Vršovic nebo na Hlavách občas. No jo, tak tam to tady chodí. Cože? Ne! Já, škoda. Zase ne. Dělej! Hele, Markéto, proč jsem nehodila dva na jednou, ba prdel. Mama, čekaj! My tam musíme běžet taky potom. Tebe nikdo nechce. Blem, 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 blem. Jen to zaspívej celý. A hezky na vás. Kam jdeš s tou pilou? No, tady bys tak nikdo nezná. Takový slušňáčkové. Čkrivý, ošklivý, hrusný. Maštěný. Ale ty dneska taky pěkně bodáš vidličku, viď? To víš, no. Hele, já zpívaš tě volavky letěj, volové. Kurva! Jo! Už mi tenhle. Ne? Jeden. Dělej. Ondro! Hoď oba dva najednou. Tak máš taky zádně. Jste jí málem srazil, jak slepce. Hele! No. Přihrajte. Přihrajte, já vám něco ukážu. Co? Jak to chceš říct někam za sebe mluvit? Petře, dělej. Hodí to někam za sebe mluvit. Na střechu vagónu nebo... Na střechu vagónu, nebo je prdě, co? Na vagón. Ty vole, ten... Já si to na vagón, ale prdě. Ty vole, ty tvoje bombardiáky, to máš tak nějaký hopper, ty vole. Ještě prouškovaný nebo co? Řekl ti jedno, na hopery jsem alergický, takže táhni odsaď. Já jsem alergický na pěkný, to je to seště stojíš, stojíš a nic, viď. Stojíš, kybicuje, až by to sám udělal. Co bych ho měl dělat, ne vole, to je buď zbytečně namáhat. Tě volá věc tady, tam je čtyři volavky pěkný. Ty asi budeš štít nějaký, ty fotky přimalovat nějaký karikatury, viď? Házím. Pět krásných volavek tu kouží. Kde mu tam píču? Pět krásných volavek tu kouží. Jednou si tě vychutnám. Koho? Oj, no tak to ani omylem, chlapče. Pět pěkných volavek. Koukej, ještě, tak. Co? Já už si zasírám druhou paměťovku. No, já bych končil. No, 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 se pět minut. Pende. Pende Šluse. Pane Šluse.